Osa, bro. Homie, čekuj tohle. Nějaký love? No money, bro. Já tě zvu. Dík, kámo, seš bauč. Dobrý deal. Jo, jo, nej kombo v tomhle hůru. To máte, ty. Dobrý den. Teď u nás uděláte hodně parády i za pár kaček. S naší novinkou Fajn pár za pár si k hranolkům vyberte jednu ze 13 fajnovek, třeba cheeseburger, a zaplatíte jen 39 korun. Tak hip hop do Mekáče.